Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem se, jak víte, tady sešel s panem prezidentem Milošem Zemanem. Představil jsem mu kandidáty na budoucí členy vlády a bavili jsme se o harmonogramu, v jakém by mohlo jmenování vlády proběhnout. Já vás nejprve seznámím s těmi kandidáty na členy vlády, které jsem panu prezidentu dnes přinesl. Asi to nebude velké překvapení, ale myslím si, že je čas, aby ta jména zazněla veřejně. První místopředseda vlády a ministr vnitra Vít Rakušan, místopředseda vlády a ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, místopředseda vlády pro digitalizaci a ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš, místopředseda vlády a ministr zdravotnictví Vlastimil Válek, ministr financí Zbyněk Stanjura, ministr zahraničních věcí Jan Lipavský, ministr školství, mládeže a tělovýchovy Petr Gazdík, ministr kultury Martin Baxa, ministr spravedlnosti Pavel Blažek, ministr průmyslu a obchodu Věslav Michalík, ministr zemědělství Zdeněk Nekula, ministryně obrany Jana Černochová, ministr dopravy Martin Kupka, ministryně životního prostředí Anna Hubáčková, ministr pro evropské záležitosti Mikuláš Bek, ministryně pro vědu, výzkum a inovace Helena Langšádlová, ministr předseda legislativní rady vlády Michal Šalomoun. Pan prezident mě informoval, že jmenování mě do funkce předsedy vlády by mělo proběhnout příští pátek 26. listopadu na zámku v Lánech. Poté by se pan prezident chtěl setkat se všemi kandidáty na členy vlády. Chtěl by to udělat v poměrně krátkém čase, zhruba v průběhu 10 dnů, a poté by mohla být jmenována vláda jako celek. Děkuji.